čerpadla vylez ven, jo, ta směs. To stejně na té druhé straně. Ona vyleze tou trubičkou, která není ještě připojená do toho oběhu. Vám, když to čerpadlo nenasaje, jo, vy ty trubky zapojíte, vy to nepoznáte, jo, a vy třeba ten jeden válec máte, jo, zavzdušněný, jo, a už prostě ten den, tam se vám udělají hrodí a budete mít problém, jo. To stejně tady vedle, jo, zase si to dám na ten, musím si tady pomoct tím deklem. Dělá se to na tom programu Wash, jo, tady to má nasátí. Jo, musíte vždycky ten dekl tam dát, jo, protože tam je magnet, jo. Tak, nasálo mě to a teď si to zapojím. A čím jsi to teda spustil? Tím... Na voš, na mítí, jenom, to je v podstatě jenom míchání bez chlazení, jo? To mítí je v podstatě jenom se točí ten stroj, točí se míchadla, točí se čerpadla, ale nemrazí to, jo? Při mítí a tady při tom spouštění. Tak, poté se pojede tady zapojení těch trubek, jo? Tady na té trubce je takový výřez, jo? Ten musí tady proti tomu, jo? Takže dám si ho dolů, jo? Vrazím to do toho a otočím, jo? Už ta trubka nevyjede ven, jo? Zase, vidíte to? Tady zase zachystám si to dolů, jo? Otočím, vrazím to do toho čerpadla. Tak, a otočím, zajistím to, abych to měl tady nahoře. Tak, mám to v podstatě. Nadělám a zase dám to na ten voš. Aby se mě zaplnili v podstatě ty válce, jo, to počkáte chvíli, ono to trošku změní zvuk, jo, ono to pak aj uslyšíte, kdy to bude plný. Jo, necháte to tak minutku, jo, ono se to za tu minutu naplní. On to někdo dělá tak, že ty trubky tam nedá vůbec a nalije tu směs, že ta směs nateče v podstatě nenašlehaná rovno do těch válců. Což není moc dobře, protože to mají potřebu čerpadlo hned od začátku. Jasně, jo. Je to... A nebo trochu tam dát, jo, jako... Někdo je zvyklý...